Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u našeho dalšího videa. Jsem tu opět s Mucholapkou a dneska bychom chtěli dostavit ten dům. Mezi tím, co jsme natáčeli, tak jsme zde udělali dvě malá políčka, na kterých budeme pěstovat zřejmě zatím jen obilí. Potom kolem domu bychom udělali další a pěstovali toho víc. Také jsme si tady udělali konečně jako i dveře, že ano. Máme tu cestu a tady máme takovou bránu, ať se nám sem nikdo nedostane. No, také jsme už trošičku vylepšili ten náš důl. No a to je zatím všechno, co jsme udělali. No a pokusíme se tedy něco postavit. Takže já bych začal s těma kamenama. Jo, a taky si můžete všimnout, že jsem si stáhnul minimapu, protože se s ním mnohem lépe natáčí. Je to dobré jen kvůli orientaci například. Protože se akorát kouknu, vidím, když jsem v podzemí, vím, jestli je den či noc. Má to své mnohé výhody. Takže já tady jdu stavět stěny zatím. A ty bloky zatím tuto. Tak jo. No. Už mi dochází se. Ty uděláme potom. Já jsem něco našel. A doufám, Jo. ano, našel jsem je. Jsou tu totiž pumpkiny. Super. A bezvadné. Si třeba můžeme osvítit něco. Nebo si dát masky na hlavě, jak nám nejsou vidět ty obliče. To by mohlo být taky dobrý. Tím bychom nevypadali jak mutanti, že jo? No. Tak já už to tady budu mít dostavený do té výšky těch 3. Ale dáme to ještě o jedno výš, protože musíme to dát na něco výš ještě, ne? Tak. To hodíme sem. Masaka. To je vypečený vlastně. Je potřebovat krumpáč. Jsem nahoře, já to nevidím. Já spíš to nevidím do obličeje. Ne, ty u mě nemáš obličej. Oni nemají totiž díry na oči. Krumpáč bych potřeboval. Jo, 44. No už jsem tady. A, to se na hodičku. A, nevím. Tak to na hodičku. Co máte na to? Tak, jsou normální. Protože to chci takhle dát na to. Ale 2 mi zřejmě spadly do vody. Ještě mi jeden kámen mi chybí. Ale to bychom měli mít v tom. Pevně? Jo, je to. Budu mít málo těch opracovaných kamenů. Zdá se. No, ty políčka vypadají moc pěkně. Ale já bych to... Co tam děláš?
cestu. To vůbec není hezký. A oni jdou Jo, počkej. Mlaď do toho kamene, ať vidím, který mám rozdíl. Je dobrý. No jo, no, ale také radši jsem se chtěl ujistit, že když jsem z 2 od toho, to uděláme to samý i tady. No, promiň. Já bych tady bych cestičku nedělal. Tady je hezký si takhle na to koukat. No jasně, někdy bychom měli mít tu zlatou. Tady je. Tak si ještě zhodne. Máme nějaké opracované kameny. Ještě jo, tady máme stone bricky bezva. Ještě tady. To je super. To by bylo bezvadné, že bychom měli třeba mrkev a tak. Ale může spadnout ze zombíků. Takže taky bychom potřebovali to ještě vyvýšit. Tady to ještě nemám, jsem vlastně skočil. Třeba nějakou hodinu. Běh, mami. No, to by taky bylo bezvadný. Já zrovna u sebe nemám žádný uhlí, jako jo, taky. Tak si ho udělej, taky drsný. No a potom to ještě musíme tady... Hlavně neumře. No to je docela nepraktický, že nám tam můžou vylízt, dáme tam přes to ještě plochu. Dobře, pak tam nevyleze, že? Se koukneme, jak ho zabíš. Bez války. To je dobrá zpráva, že jsem nechtěl komu to poničený. To by nebylo moc hezký. Sakra. No, co tady máme navíc? Bez války. Co si porouchal? Možná nám to poroste rychleji. Když to mohli to... Ježiši, další. On nějaký vybil. Nebudě, pozor. No, vlastně to nic se nestane. Já to topím. Se netop, jednoduše, ne? Význam. Já mám jedno hávko, půl hávka. Pane bože. Jo. Vyzvám si, už mi to minimatu otevře. Hustý, tady je jíl. Jsem se. Pane bože, ale to je strašný, jak prší. No právě, prase. Sípný. No toho nenalákáváš pšenicí, si myslím. Toho nalákáváš spíš něčím jiným. Myslím si, že na sebe ho lákáš. No, tady je.
to asi původní nějaký původní dům. Lepce! Žuhlíku! Co mám zadělat? No, už toho nemůžu vylízt. A co spadne? Nevidí tě, já nechám. Výpr! Haha, vybrcu. Je fakt bezva a máme to tady pěkně poničené. Mám string.